318S. Vyhráli tedy kategorii těch nových vozů. Nakonec to BMW z nich bylo jednak rychlé a jednak nejspolehlivější. Fantasticky, málo pršelo, jinak dobrý.
A já jsem dneska ráno se byl podívat na Mountek speciálně na vás, nebo na všechny, ale hodně na vás. A na výjezd z lesa na bahně a tam vás to bavilo dost. Všude tyhle ty věci nás baví, no, když to klouže, tak to je. A tam to klouzalo, tak neříkej, že jako málo pršelo. No dobře, ale mohlo klouzat, celou soutěž mohlo pršet a klouzat. Takže až to tady bude na sněhu, tak si jdeš taky. No to rozhodně, to pojedeme dvakrát. Čekaj, jenom jednou stačí. Ne, těšíme se, když přijete v květnu, vyvoláme nějakou bouřku zase, aby nějaký krupobytí, aby se vám pěkně jelo. Čtvrtý místo dobrý. Fantastický, jelo se nám krásně dobrý, to bylo. Děkujeme. A proto se tam o tolik slaví. A proto můžeme pozvat další vítěze. Martin Petr.